Dobrý den všem divákům Adamovského infokanálu. Je pro vás připraveno říjnové vydání roku 2023. Vítejte u jeho sledování. V první reportáži se vydáme do ulic Adamova na sousedské slavnosti Zažít město jinak. Zavítáme do městského kulturního střediska na výstavu obrazů Drahoslava Macka. Přijmeme pozvání do Adamovské obřadní síně na vítání občánků. Nebudeme chybět na koncertu Miroslava Palečka s názvem Písně domova. Zúčastníme se slavnostního okamžiku představení nového Leporela, jehož tvůrci jsou děti výtvarného oboru Adamovské základní umělecké školy. Připomeneme si význam života a díla Jiřího Truhláře, na jehož počest byl nedávno odhalen pomník. Zajedeme do nedalekých Jedovnic na tradiční výlov rybníka Olšovce. Na závěr věnujeme tichou vzpomínku všem, co už mezi námi nejsou, a ve víru dění se přiblížíme Vánocům představením letošního vánočního stromu. Pohodlně se usaďte, právě začínáme. Zatímco v Blansku proběhla akce Zažít město jinak již 10. září, kdy Brno s Blanskem propojila unikátní doprava v podobě historického vlaku v čele s parní lokomotivou Skaličák, v Adamově dodrželi tradiční termín sousedských slavností, které připadají na 3. zářijovou sobotu v rámci Evropského týdne mobility. Zrodilo se to asi už někdy dávno v Brně, když jsem právě poprvé na tu akci narazila a hrozně se mně to líbilo, jak ty ulice ožily a najednou prostě se všechno to, co se většinou odehrává někde uzavřeně, tak bylo najednou venku a všichni vlastně se na tom podíleli a to se mně hrozně líbilo. Takže už jsem to měla dlouho v hlavě, až nakonec jsem se odhodlala a začala to organizovat i tady. Adamovští to přijali s nadšením a ochotně se zapojili. Já jsem tomu jenom dala ten prostor, ten formát. Jsem byla sama překvapená, prostě jako kolik tady je skvělých sousedů, kteří prostě chtějí právě něco jako ukázat, něco nabídnout a tady prostě se to všechno mísí a mně se to strašně líbí. Místem sousedského setkání se stala kolonka. Mně se ten prostor vždycky líbil. Když jsem tady třeba vozila děti v kočárku, když jsem je uspávala, tak mě přišlo, že tady je takového místa prostě a že by tady vlastně se mohlo něco udělat, ale že vlastně jsou to všechno jako ty vjezdy do těch garáží, takže to není, že by to mohl člověk jenom tak prostě si zabrat, ale když se vlastně udělá ta organizovaná akce na ten jeden den, tak si myslím, že to je taková jakási daň právě za to, že se tady ti lidi mohou jako potkat. Poděkování patří všem, kdo se na akci podíleli, ale i těm, kteří umožnili, že místo aut dostala prostor kultura. Sousedé se začali scházet ve 2 hodiny odpoledne. Ve 2 vlastně bylo zahájení, to tady vlastně bylo pár lidí a teď tady vlastně paralelně probíhá vlastně ukázka hobby horsingu a je tady workshop vlastně hry na africké bubny. Nechyběly obří bubliny, děti se mohly projet na odrážedlech nebo si vyrobit věneček z přírodnin. Zdálo se, že se všichni dobře baví. Mně se líbí ty bubny, to pořádá moje mamka, ona se na to těšila s kamarádkou, takže to je dobrý, to se mně zdá super. Jsou spokojené, líbí se mi tady. Líbí se mi tady. Jo, je to fajn, super, že se něco děje jednou za rok. Nejvíc se mi líbí ty bubliny. A ještě něco? Jo. Tady to je nejlepší na světě, co bylo v Adamově. Tahle akce je nejlepší. K dispozici byla také dobročinná kavárna. Dobrotami vlastně přispívají sousedé, každý prostě, kdo může, tak něco přinese, napeče. Ten výtěžek celý půjde obecně prospěšné společnosti. Na počátku je to nezisková organizace, která se vlastně zabývá péčí o mladé maminky, většinou nechtěně vlastně jako těhotné, v těžké životní situaci, anebo vlastně jako i o jako starší maminky s dětma v krizové situaci. Ve 3 hodiny si dospělí i děti mohli užít divadelní představení v podání brněnského divadla nesoucího název Mikroteátro. Jako žádná jiná snad bych řekl, nemám nápad, zatleská dlaněmi a už jsou tu.
Adamov známe, jezdíme přes něj vlakem, ale tu místní komunitu jsme neznali, ale tím, že hráváme často na podobných typech akcí, tak jsme se určitě těšili, protože takovýhle sousedský slavnosti jsou vždycky moc příjemná akce. Jsme vlastně kočovné divadlo, které vlastně přináší inscenace do různých míst, jako do různých měst, do domácností, často hráváme na rodinných oslavách a na festivalech, v kavárnách, takže přinášíme divadlo tam, kde to není úplně běžné ho vidět. Dneska jsme hráli inscenaci Gloria, která je o španělské básnířce Glorii Fuertes, což byla hrozně zajímavá postava, ve Španělsku ji zná opravdu každé dítě, jak je teda řečeno v inscenaci, ale tady v Čechách úplně ji nikdo moc nezná, tak jsme se rozhodli ten její příběh přinést k nám. Tvůrci soutěžních amatérských videí zas přinesli příběhy o tom, jak vidí Adamov. Videa se promítala po celou dobu akce v jedné z garáží. Kritériem účasti byl věk od 8 do 21 let a maximální délka videa natočeného na mobil neměla přesáhnout 3 minuty. No, mě to napadlo vlastně na minulém ročníku, když jsem tady byl. A vlastně, když jsem viděl ten program, jak je nachystaný, tak zrovna jsem měl asi nějaké myšlenky o Adamovu a jak se mi tady žije. A říkal jsem si, že by bylo vlastně bezvadný jako vidět ten Adamov i očima někoho jiného. Tak jsem si říkal, že by bylo fajn i vidět jako od těch dětí, jak oni to vnímají. Nakonec se přihlásili vlastně 4 příspěvky a líbí se mi, že vlastně všechny ty 4 vystihují určitý stránky toho Adamova. Lidi to zajímá, stavují se tady, koukají se na to. Máme tady hlasování diváků. Takže sám budu zvědavý na to, koho nakonec oni vyhlásili. Hlasovat mohla kromě veřejnosti i porota, složená z organizátorky Denisy Bakešové, starosty města Romana Piláta a TV Adamov. Poděkování patří všem dětem, které se soutěže zúčastnili. Pochvalu tak zaslouží Filip, Svaťa s Kubem a Vaškem a především Zara s Aničkou, které nejvíce zaujaly nejen veřejnost, ale i porotu a za své vítězství obdrželi od starosty města kameru. Organizátoři již nyní zvažují, že soutěžní videa budou součástí i příštích ročníků. Já bych moc ráda poděkovala městu, na to tady vlastně nebyl prostor, že vlastně tuhle akci jako podporují a vlastně do ní nijak nezasahují, což jako je pro mě fakt skvělý a vůbec jsem to takhle jako nečekala. Mě to nechávají úplně v mojí režii a přitom to podporují městskému kulturnímu středisku a panu Romanu Pilátovi. Oni mě dneska se tady všichni na tom podíleli a já jim moc děkuju. Na závěr na vás čeká výherní video Zary a Aničky, kterým srdečně gratulujeme. Já bych se vás chtěla zeptat, žijete tady v Adamově? Ne, nežiju, žiju 12 kilometrů od Adamova. Když takhle jezdíte do práce, líbí se vám tady nějaké něco, co třeba v dalších městech všech není? No, tady v Adamově přímo ne, ale po cestě do Adamova je krásné údolí, Vyčí skála, pak je tam Švýcárna. Když tady nežijete, tak jakou dopravou se semka do Adamova dostáváte? Tak, autobusem převážně, někdy vlakem na Brno a někdy i na kole. A jezdí se vám dobře, když takhle třeba jezdíte tím vlakem a takhle, ano, tak jestli se vám jezdí dobře? Cestuje se mě velice dobře. Tak dobrý den, jsme se vás chtěli zeptat, jak dlouho tady žijete v Adamově? Žiju tady vlastně 8 let, ještě před vlastně narozením 2 synků. A jak se vám tady žije? Žije se nám tady dobře, vlastně mám 2 synky, je tu spoustu hřišť, nově je tady udělaný vlastně lesopark, ten je taky super, tam rádi chodíme, takže žije se nám tady dobře. Jo, takže vy jste mi právě odpověděli jakoby na tu druhou otázku, na vaše oblíbená místa, takže to jsou i vaše taková oblíbená místa tady pro děti hlavně. Hlavně lesopark, ten je nově vlastně vybudovaný a ten je super, tam chládek, děti se tam vyřádí a je to tam fakt super. Dobře, děkujeme moc.
Ahoj. Ahoj. Jak se ti tady žije v Adamově? Dobře. A máš tady nějaké oblíbené místo? Lesopark. A proč je to oblíbené místo? Protože tam chodím se školkou. A cestuješ někdy vláčkem? Jo. A kam nejčastěji? Do Brna. Tak děkuji moc za rozhovor a mějte se krásně. Vy taky. Ahoj. Ahoj. Tak, dobrý den, já bych se vás chtěla zeptat, jak se vám tady líbí a jak se vám tady žije. Takže dobrý den, holky, děkuji za to, že jste mě oslovili. Jak se mě v Adamově žije, že se mě tady dobře, protože tady žiju od své první třídy. Ale musím se přiznat, že jsou situace, kdy se mě tady dobře nežije. Já se přiznám, že nemám ráda zimu v Adamově. Já nemám ráda sníh, když to klouže a podobně. A mě vidí, když mám šlapat z jednoho kopce na druhý, tak je to taky trošku problém. A jinak Adamov miluju, je to prostě moje. A dopravu, zdí se vám dobře? Já se přiznám, že všude chválím naši dopravu, protože si myslím, že opravdu není tolik měst, kde by měli takhle hezky navázanou městskou hromadnou dopravu, že se můžeme slet z vlaku, odvezeme se od vlaku, vlak nám jezdí každou půl hodinu, někdy i 4 hodinu, takže co si víc přát, určitě paráda. Je to úžasné. A máte tady nějaké oblíbené místa, které byste doporučila? A určitě. Já ráda se přiznám, že takový blbý místo možná, ale já ráda chodím na Nový hřbitov. Mám ho ráda, mám ráda takovýto okolí toho Nového hřbitova a teď, co tam máme lesopark, tak plná jednička. Holky, já vám přeji, co vám tu vydaří. Je to vaše první reportáž? Ano. Takže ať je to na jedničku. Jo, tak děkuji vám. Nejdříve ho bavila fotografie. Po vojně začal zkoušet malování, které ho chytlo a které ho baví dodnes. Řeč je o Drahoslavovi Mackovi. Žena říká, kdo si hraje, ten nezlobí, tak mě podporuje. Výstavu tady rád, protože odsud pochází, mám k tomu samozřejmě vztah k této krajině i k celému Adamovu. Člověk by měl mít rád každý období. Jak v Norsku se říká, není špatný počasí, je špatný oblečení. Takže i zima má svý kouzlo, i ty mlhy, i ty deště, to všechno patří k té přírodě. Můj vzor je pan Ošahlík, pochází taky z Ptačiny, ten jeho směr se mě líbí. Obraz by měl obsahovat něco víc. Tak navedl mě k tomu můj syn, který říká, že všechno je jenom na prach, že to má mít i nějaký účel. A tak jsem si říkal, že i ten obraz by mohl mít v sobě nějaký téma, buď nějaký hodiny, nebo něco, co je víc než jenom obraz. Dokladem tohoto jeho snažení je například obraz Pegas. Pegas jsem si říkal, že to ozdobím polodrahokama. Je tady souhvězdí 13 hvězd Pegasu ze souhvězdí a Pegas je tak napadl, že jako symbol pohádky, svobody nebo vesmíru. Na výstavě představil i některé ze svých plastik. Také zde se inspiroval Adamovem. Světelský oltář bude mít narozeniny 500 let a chtěl jsem, aby si lidi uvědomili, že je to výročí, že to je unikát, že to je krásná věc, tak jsem se snažil udělat napodobeninu, je to teda jenom ze sádry obarvené, ale dělal jsem si na to formy ze silikonu, že jich můžu udělat víc, zatím to jenom zkouším. Při své tvůrčí práci používá vypalovanou hlínu. Je to výřez adamovského kostelíka nebo kostela, je to ta věž se zvonama. Tento už mám dlouho, mám vztah k Adamu, měl jsem na svatbu v kostele, tak jsem to tvořil prostě. Drahoslav Macek ovládá nejednu výtvarnou techniku a stále zkouší techniky nové. Ty plastický používám obyčejný lepidlo, duvilax a písek. Nebo i krupicu používám na ty kmeny, dostane to takové plastické tvar. Většinou maluju akvarelovými barvami. Snažím se i nové techniky, když mě něco napadne. Ty stromy dělám z listečků vystřihovaných, pak to lepím. Určitě bych chtěl, aby se obrázky líbily, aby těm lidem něco řekli, aby byli spokojení. Samozřejmě, že bych si přál, aby se nám všem dařilo, aby jsme byli zdraví a v pohodě. Výstava byla k vidění v sále Městského kulturního střediska na Ptačině od 15. do 22. září 2023 a byla doplněna pracemi syna Pavla, který svůj umělecký talent promítá do užitkových věcí. O tom ale zas někdy příště.
sobotu 23. září 2023 proběhlo na Městském úřadě v Adamově vítání občánků. Kulturního programu se pod vedením paní učitelky Heleny Ličkové ujali děti základní školy, které svým novým malým kamarádům přednesly krátkou básničku. Maminko a tatínku, přejeme jí do zimku, aby rostla jako z vody, šla životem bez nehody. Lásky jí nikdy nechyběla, co chce, aby vždycky měla. Děkujeme. Pak už se ke slovu dostala členka Rady města Adamova, Jana Burjanová. V roce 2022 se v Adamově narodilo 40 dětí, z toho 20 děvčat a 20 chlapců. V letošním roce, k dnešnímu dni, se narodilo 21 dětí, z toho 12 chlapců a 9 dívek. Dnešní den bude uvítáno 7 dětí, z toho 4 děvčata a 3 chlapci. Slavnostnímu uvítání dětí do života se dostavili rodiče Libor Šebela a Klaudia Němčíková se synem Matiasem, Libor Křivánek a Lucie Odehnalová se synem Adamem, Radek Svoboda a Monika Janíčková s dcerou Mijou a Michal a Zuzana Kalovi s dcerou Gabrielou. Následně se k vítání občánků dostavili rodiče Tomáš Babáček a Sabina Nejeschlebová se synem Tomášem, Jakub Flachs a Klára Holasová s dcerou Teou a Ondřej a Pavlína Sukovi s dcerou Eliškou. Těšili jsme se moc, protože to je taková velká událost pro každého rodiče, takže jsme se těšili moc a zvlášť, když už je to podruhý, tak nás to ještě o to víc těší. Moc jsme se těšili, protože minule jsme to nezvládli tak brzo kvůli covidu, takže teďka je to mnohem lepší. Bylo to moc milý, děti řekly krásné básničky, takže to bylo takový dojemný a teď si budeme ještě dát něco dobrýho, aby jsme to tak jako završili. Jo, já jsem byla ráda, že to malá zvládla bez pláče, takže jsme spokojení. Bylo to krásné, jak děti vykládali básničku a tak, moc jsme si to užili. Můj manžel je velmi úžasný otec a ta většina péče není jenom na mě, ale oba se o to dělíme, takže ho chci moc veřejně pochválit. Samozřejmě to přináší obrovitánskou radost, ale s tím se pojí i ta starost, protože je to obrovská zodpovědnost. Každý nejlíp ví, jakou má situaci a my jsme se rozhodli a jsme za tu volbu rádi. Vzhledem k tomu, že se v Adamově začalo stavět mnoho bytů, populační křivka mírně stoupá. Do města se také přistěhovalo několik cizinců z různých zemí Evropské unie i mimo ní. Zeptali jsme se rodičů, co je podle nich ve výchově důležité. Aby děti byli aby byli slušně vychovaní. Aby byli spokojení, aby jim rodiče dávali lásku. A důslednost a láska. Já si myslím, že hlavně ta trpělivost. Slouchat jeho potřebám, což si myslím, že už od narození člověk se snaží rozpoznat ten pláč, co zrovna to miminko chce a myslím si, že i až do dospělosti naslouchat těm svým dětem. Členka Rady města Adamova Jana Burjanová připojila své osobní přání. Tak já bych si dovolila rodičům i jejich dětem popřát hodně štěstí, zdraví, lásky, spokojenost a aby jejich život probíhal v poklidu, pohodě a také jim přeji slunce v duši. Sbor pro občanské záležitosti zastoupený matrikářkou Lenkou Malákovou připravil jako upomínku na tento slavnostní den pro děti i jejich rodiče malou pozornost. Thank you.
teď neteří, teď jinýho zetě, jenž pak byl dítě, dítěte královny ze Sámy. Při poslední návštěvě Adamova vystupoval s Ivo Jahelkou. Tentokrát zavítal Miroslav Palaček do Adamova sám, aby všem přítomným představil svou tvorbu z doby lockdownu. Já jsem totiž využil dobu koronaviru. Nepropadl jsem alkoholu, nepropadl jsem obžerství, ani nedocházelo k žádnému domácímu násilí, ale já jsem pracoval a dostal jsem takový pološílený nápad, ale dotáhl jsem to do konce a zdolal jsem velehoru, tady skromnost stranou. Zhudebnil jsem 17 básní Jaroslava Seiferta, našeho jediného nositele Nobelovy ceny za literaturu. Takže to se mi povedlo a s tímto pořadem, který jsem nazval Podsta Jaroslavu Seifertovi, jsem tady právě dnes. Ten pořad jsem pojal jako poctu nejen jemu, ale i například dalšímu Žižkovákovi, Jaroslavu Ježkovi a písničce jako takové, takže zahraju i pár svých písniček. Básně Jaroslava Seiferta oslavují rodinu a domov. Zhudebnit alespoň některé z nich napadlo Miroslava Palečka, když náhodou brouzdal na internetu a narazil na báseň Hora říp. Nemohu se vynadřívat a všechno ve mně začne zpívat. Zpívat i plakat, maminko má, jak je to hezké u nás. Já jsem dokonce, je to takový asi tak 4-5 let, jsem dokonce pod horou Říp u obce Mětěž, jsem zasadil lípu. Jak nám Miroslav Palaček svěřil, nejraději jezdí autem po krajích českých s tenisovou raketou a kytarou, o které říká, že je jeho nejvěrnější. Poprvé jsem ji držel na pionýrském táboře, když mi bylo asi 8-9 let, a inspiroval mě k tomu úspěch jednoho kluka, který hrál na kytaru a úspěšně už balil holky. A pak jsem ji držel na Žižkově, na ulici, kde jsme trávili veškerý volný čas. Já jsem rád, že můj koníček se stal mým povoláním. Tak asi. Pěkně štěstí, až obrzí tě pohádky. Koncertuje celý život. Hudební spolupráce ho pojí se jmény jako Michael Janík, Ivo Jahelka a nebo Josef Fousek. Vystupování ho pořád baví a naplňuje. Každé to místo má svůj půvab, no. Tak jinýho ducha má třeba, nevím, Balbínka, nebo tady městský kulturní středisko. No, jo, všechno prostě chce svý a vlastně i ti lidé, kteří tam chodí, tak prostě taky nejsou úplně stejní všude, že? Ale o to lepší je pak, když jak já, tak oni odcházejí s dobrým pocitem a s úsměvem na rtech. Bylo to takové oddechové, myslím si, že jako celkem pohoda, pěkný. Se nám změnil trošičku ze showmana na takového trošku lirického zpěváka, ale je to pěkný moc. Bylo to úžasný, opravdu. Bylo to fantastický. Bylo to naprosto úžasný, protože tenhle člověk, prostě on tak dokáže pohladit po duši. Doteďka jsem si nedovedla to vybavit, ale jak zaspíval, jak ty básně prostě zhudebnil, tak se to tady objevilo a najednou člověk zjistil, že to tam někde v tom šuplíčku má. Nádhera. Miroslav Palaček dokázal, že stále umí překvapit a pořád má co nabídnout. Tak tohle je můj dáček, loučí se s vámi Paleček, křestí jménem Míreček. Thank you.
Kdo žije v našem lese je název Leporela, které v nedávné době vydalo město Adamov. Za vším stála malba autobusové zastávky na Ptačině, která byla vytvořena na podzim roku 2021 dětmi základní umělecké školy pod vedením učitelek Veroniky Hudcové a Olgy Fričové-Hořavové. Já si myslím, že vytvořili krásné dílo na zastávce MHD na ulici Opletalova, na stěně, která vždycky nám opadávala, tak jsme zvolili tady tuto cestu spolupráce s základní uměleckou školou společně s paní Hudcovou a s paní Fričovou. Slovo dalo slovo, děti připravili návrh, pak ho samozřejmě namalovali a přenesli na tu zeď. Ta zastávka má ten formát takový podlouhlý, že dlouhý jako ta pohádka. A já mám doma to malé dítě a vlastně listuju mnoha dětskýma knížkama. Tak jsem si říkala, že by bylo krásný, kdyby takovéto ilustrace některá knížka měla. A už jsem s touhle myšlenkou na jarním adamovském salonku šla za panem starostou, jestli by tuhle myšlenku a tento projekt finančně podpořil. Podporu základní umělecká škola dostala. Bylo ale potřeba promyslet i textový obsah. Olgu Fričovou-Hořavovou napadlo použít básně Jana Skácela, básníka, který měl k Adamovu vztah a jehož báseň znala z dětských hlad z pomníku umístěného dříve u dělnického domu v blízkosti dnešního obchodního centra. A ten kámen s tou básní vysekanou do kamene, tak ten tam pořád je, ale chátrá a to mě samozřejmě mrzí. Tuto informaci jsem získal od paní Fričové a budu velmi rád, když se budu moci podílet a společně s ní či dětmi uvést tento kámen do podoby, který si pravděpodobně zaslouží. Zmiňovaná báseň umístěna na první straně Leporela, na jehož vzniku se kromě dětí podíleli i další lidé. Takže zmíním grafičku Pavlu Voborník Kačírkovou, pak jsme to tiskli v Adamovské tiskárně AMG, nafotil to Jiří Bajza. Jako zprostředkovateli autorských práv na dílo Jana Skácela je agentura Aurapont. Slavnostního představení Leporela 25.9.2023 se u základní umělecké školy Adamov zúčastnil také ředitel základní umělecké školy Vít Matlocha. Já jsem moc rád za to, že tahle akce celá vznikla. Samozřejmě bych si nerad jakoby za ní přisvojoval zásluhy, protože jsem nastoupil teprve v květnu loňského roku a určitě na tom má nemalý podíl pan bývalý ředitel Jan Jiráček. Nicméně jsem i tak rád za to, že se žáci můžou realizovat v rámci kresby, která je ve městě a to, že se podařilo paní učitelce ji zrealizovat jako leporelo. Já si myslím, že jako krásný počin a budeme určitě moc rádi, když dostaneme někdy příležitost od města dál se někde realizovat v prostoru. Nadšené byly i děti, kterým zůstane milá vzpomínka. Je to pěkný a jsem docela rád, že jsem sem šel. To Leporelo se mi fakt dobře malovalo a fakt se mě to moc líbilo. Ještě nikdy jsem nemalovala na zeď, tohle bylo poprvé, co jsem malovala na to zeď a to Leporelo je pro mě fakt originál. Leporelo se mi taky moc líbí a já jsem taky ještě nikdy nemalovala na tu zastávku. Jako je to pro mě strašně nový. Hrozně se mi líbí, já jsem strašně ráda, protože z toho je strašně hodně. A hlavně je to vyšší skoro než já, nebo spíš je. To Leporelo se mi moc líbí a je to prostě originál. Toto Leporelo je vlastně takovým velkým poděkováním těmto dětem. Paním učitelkám jsem předal osobně finanční dar, tak aby jej mohli využít dle svého uvážení na výtvarné potřeby pro potřeby svých kroužků a svého oboru. Děkuji moc panu řediteli základní umělecké školy, že toto setkání umožnil a tak, jak i on sám říkal, věřím, že to nebyl poslední spolupráce mezi námi. Veřejnost si Leporelo může zakoupit na pokladně Adamovského městského úřadu. Na místě Klepačov Pokojná hora byl v říjnu odhalen poslední pomník lesnického Slavína, pomník inženýra Jiřího Truhláře. Inženýr Jiří Truhlář svůj život zasvětil školnímu lesnímu podniku. Je znám zejména jako průkopník přírodě blízkého, ekologicky oprávněného hospodaření v lese. Své aktivity spojil také s městským kulturním střediskem v Adamově, se kterým od roku 2004 úzce spolupracoval. Podílel se na řadě besed, přednášek a vlastivědných výletů, především v rámci lesnického Slavína, který měl na starost.
Uctít jeho památku se Adamovští vydali 16. října. U památníku na ně čekal inženýr Nejeschlap, který na započatou spolupráci navázal. Dnes se tady potkáváme proto, abychom s lidmi z Adamova prostřednictvím městského kulturního střediska v Adamově se tady setkali a vzpomenuli na pana Truhláře. Ta akce se jmenuje neoficiálně Vzpomínka. A druhá část potom, která už se neodehraje tady, ale na školním lesním podniku, bude společné zhlédnutí filmu, který vznikl jako Vzpomínky na pana Truhláře. Vzpomínky zanechal inženýr Jiří Truhlář v řadě z nás. Nejčastěji navštívené místo byla Alexandrovka a vždycky po výletu na Alexandrovku se ke mně dostali zpátky takové jako krásné reakce, že spousta starých lidí říkali, já už jsem si myslel, že se tam nikdy nedostanu, já jsem se díky panu Truhlářovi tam dostal. On totiž měl takový ten zázračný klíč od těch všech závor tady v okolí, takže vlastně nic nebyl problém. Že on byl teda úžasný, opravdu on se nám snažil, aby jsme si udělali představu, co tam bylo, jak to tam vypadalo, jaký to je, když o tom mluvil a vedl nás tam. Takže on byl úžasný člověk, já teda velice ráda na něho vzpomínám a řekla bych, že to byl člověk, který nás obohatil. U pomníku proběhlo setkání v době oslav 100 let školního lesního podniku Křtiny v roce, kdyby Jiří Truhlář oslavil 90. narozeniny. Ten důvod, proč je to právě pomník pana Truhláře a je na tomto místě, těch důvodů je více. Jeden z těch důvodů je, že tady nedaleko odtud v roce 29, v době, kdy slavila Vysoká škola zemědělská v Brně 10. výročí založení, zde byla jubilejní exkurze a při té příležitosti se vyhlásilo, že bude tedy založen Slavín a byl odhalen ten první památník na pana Pachtla, shodou taky Jiřího. Takže je to takové pomyslné uzavření toho kruhu a potom je tady ten odborný důvod, tady ty okolní lesy, které jsou za námi, to je hospodářský způsob lesa výběrného. Je založen na tom principu, že v tom lese jsou přítomny všechny vývojová stádia těch stromů. A právě převodu pasečného lesa na les výběrný se Jiří Truhlář na objektu Klepačov významně věnoval. Na inženýra Truhláře nezbyl jen vzpomínky, ale zanechal nám i celou řadu publikací, díky kterým se k jeho myšlenkám můžeme neustále vracet. Olšovec, dříve Pilšťák, je nejznámějším jedovnickým rybníkem. Rozhodně ne, ale jediným. Doložená historie jedovnických rybníků sahá až do roku 1371. K jedovnicím rybníky zkrátka patří, stejně jako rybolov, který dle kronik novodobé historie provedla obec poprvé v roce 1931. V Jedovnicích ta tradice je z dob, řeknu, minulých. Na té hrázi těch lidí už se tady vystřídalo za ty roky hodně a furt nám tady chodí, je z toho pouť, spíš pouť, jak výlov. Po pátečních vydatných deštích byl rybolov datovaný na víkend 4. a 5. listopadu 2023 v ohrožení. Voda na místo, aby ubývala, vydatně přibyla. Dneska jsme měli skluz, protože ta voda jsme čekali, až nám steče. Takže já nevím, chlapci jsou zvyklí chodit na 6 hodin, to sice přišli, no ale začali jsme někdy až tak v 8, v půl devátý, ani nevím přesně, v kolik bylo hodin. Do Jedovnice zatím sjížděli davy lidí z blízkého i širokého okolí. Ryb se všichni dočkali. Na stánku dokážeme všechny uspokojit kaprem, tolstolobikem, amurem. Ta dravá ryba, ta se dělá hůř, i když taky jí máme letos v celku dost. Oblíbený je jedovnický kapr, nesoucí známku regionální potravina. Prodávat se bude nejen v Jedovnicích, i před Vánocemi. Oproti loňsku mírně podražil. Dáváme tady kapra za 115 korun, je ta cena přijatelnější, na Vánoce bude minimálně o 10 korun dražší. Jedovnický kapr se v celku prodává dobře, lidi na to slyší. Lidé slyší také na to, že zde mohou vidět tradiční výlov. Ten probíhá v režii zkušeného porybného. Můj je to letos 49. výlov v Olšovce. Začínal jsem jako pišák, jo, a chtěl bych to dotáhnout do těch 50 roků. Mám tady hocha místního, je rybář tělem i duší, má i rybářskou školu, takže by to dělat mohl, musí pozbírat trošku zkušenosti, zapálené proto je dost. Takže
Mám následovníka tady. Umění spolu s tradicí tak neupadne v zapomnění. Začátek listopadu přináší zklidnění, vyzývá k zamyšlení a vzpomínkám na zemřelé. Kroky lidí tak míří na hřbitovy, kde zapalují svíce a pokládají květiny jako projev úcty a lásky k zesnulým blízkým. Životy lidí jsou úzce propojeny s ročním obdobím, koloběhem, který nám ukazuje směr. S blížícím se adventem je v listopadu pravý čas začít také s výběrem vánočního stromu. Tradice vánočních stromů sahá na počátek 20. století a je úzce spjata s Rudolfem Těsnohlídkem a Bílovickým Polasím, ve kterém spisovatel více jak před 100 lety našel v podvečer štědrého dne odložené děvčátko. Stejně jako městu Brnu, také městu Adamovu, strom v letošním roce věnuje školní lesní podnik Masarykův les křtiny. Vybrána byla 18-metrová jedle obrovská z křtinského arboreta. Ta roste vedle další dvou jedlí. Jedné vzácné 8-metrové a jedné 23-metrové, která je adeptem na vánoční strom pro Brno na příští rok. My jsme vybrali vlastně jedle obrovské a je ten důvod vlastně vždycky u nás v arboretu je to kvůli tomu, že potřebujeme něco zácnějšího ještě uvolnit, což je přesně tenhle ten náš případ, protože mezi těmi dvěmi velkými jedlemi obrovskými roste jedna jedle nikolská a ta je velice vzácná, pochází z Japonska a to, že je zastíněna tady těmi velkými stromy, tak ji opravdu jako ubližuje. Takže my doufáme v to, že když teď uvolníme, poskytneme tyhle ty vánoční stromy Adamovu a možná i Brnu, tak potom vlastně ona bude snad moc růst a začne si jí lépe dařit. A pokud se tak stane, může dorůst do výšky 30 až 40 metrů. Ale zpět k vánočnímu stromu. Ten je v plánu přivést do Adamova 21. listopadu. Jeho slavnostní rozsvícení pak proběhne 1. prosince v 16:30 na prostranství u kostela svaté Barbory. Jsme na konci Adamovského infokanálu. Už nyní se můžete těšit na jeho další vydání, které nás mimo jiné zavede na setkání s rybářem a dobrodruhem Jakubem Wagnerem. Ale třeba i do kostela svaté Barbory, kde u příležitosti Adamovského světelského podzimu vystoupil Jaroslav Svěcený společně s Ladislavem Horákem. To a mnohé další uvidíte v příštím vydání. Do té doby naviděnou a moc se opatrujte.